Redukce nám umožňují nasazovat některé věci, které tam originálně nepatří, na jiné věci. A ty redukce jsou buď tady originální od výrobců, třeba od Nikonu, od Sony, od Canonu, které vám umožňují nasadit klasické zrcadlovkové objektivy na bezzrcadlovky. To je třeba tady ta redukce k EOSu R nebo k RP. Nasadím EF-kový objektiv v podstatě kterýkoliv a mám tam plnohodnotnou funkci. Je to přesně tak, ten objektiv bude fungovat úplně stejně, jak fungoval na té zrcadlovce, to znamená autofokus, nastavení clony, prostě všechno bude fungovat tak, jak jsme byli zvyklí, dokonce i včetně rychlosti zaostřování. Samozřejmě stabilizátor obrazu, ty objektivy, které mají stabilizátor obrazu, bude to fungovat úplně komplet. A nestrácím tím ani světelnost, ani ohnisko. Nic s tím nestrácíš. Mm-hmm. Fungují tyhle ty originální adaptéry i s jinýma objektivama, třeba se Sigmou a podobně? Většinou jo. Máme tady třeba objektiv Sigma na M6 od Canonu nasazený přes originál redukci a funguje to bezvadně, ale může se stát, že objektivy, které jsou starší a nejsou originální, tak nemusí fungovat. Chce to vždycky vyzkoušet, ale většinou to funguje. Mm-hmm. Každopádně, kanonský objektiv na Canonu funguje 100%, nikonský na Nikonu funguje 100%. Tady bych se u toho Nikonu trošku zastavil, protože u Nikonu budou dobře fungovat ty nové objektivy, které mají elektromagnetický přenos clony. Objektivy, které jsou D-čkový, ta starší konstrukce, kde se clona nastavovala k clonovým kroužkem a autofokus byl poháněný nikoli motorkem v objektivu, ale hřídelkou z těla foťáků, tak tam funguje pouze manuální zaostřování. Fungovat to bude. Dobře. A pak jsou tady redukce, které nám umožňují použít jiné objektivy. Například M42, tady můj oblíbený Helios za pár 100 korun, který se dá nasadit přes redukci na podstatě kterýkoliv systém. Že jo? A ty redukce, jak jsem si všiml, nemají žádný kontakty. To znamená, funguje to vůbec? Funguje to a funguje to bezvadně. Tak jak jsem mluvil o Nikonu a starších objektivech typu D, který vlastně umožňují fungování toho objektivu, ale s manuálním ostřením, tak tohle to jsou redukce na manuálně zaostřované objektivy, to znamená autofokus k tomu prostě nepřidáš, ale funguje to. Funguje i nastavení clony, protože tady třeba, když se to půjčím, tak tady je klasický clonový kroužek, kde se dá nastavit velikost clonového otvoru, takže to je všechno v pohodě. Ovšem s tou výhodou, že můžeš využívat focus peaking, zvětšení v obrazu a všechny tyhle ty výhody, které bez zrcadlovky nabízejí. Uh-huh. Na zrcadlovce by to fungovalo taky, ale musel bych ostřit přes matnici, že jo? Takže, což není tak přesný. Což není tak přesný a rychlý přes live view, čili v tom bezzrcátkovém režimu je to přesnější, asi i rychlejší. No a co když mám objektiv, jako třeba já jsem tady udělal ten Kauf století a u vás v bazaru jsem koupil 300 na 4 za 5 500 korun, ale ona nemá clonový kroužek. Tam to bude fotit na otevřenou clonu. To znamená, že když je to čtyřkový objektiv, tak budu fotit pořád na čtyřku a ano. Tu clonu nedokážu změnit. Mm-hmm. Jo. Existují i kroužky, ty redukční, které mají na sobě něco jako clonový kroužek. Nejsou tam hodnoty clonových čísel, ale jsou tam stupně třeba 1, 2, 3, 4, 5 a tak dál. Aby bylo vidět, o kolik stupňů jakoby tu clonu zavřeš. Takže u některých kroužků to jde i zavírat ta mechanická clona i v případě, že tam není ten clonový kroužek. Ale není jich moc. Typicky to bývá právě pro nikoňácký objektivy. Mm-hmm. No a ještě mi řekni, Luďo, co se tak na co nejčastěji nasazuje? Který ty redukce jsou nejčastější? No, hodně často se nasazujou na jakýkoliv foťák v objektivy se závitem M42. Hmm. Protože jsou dostupný. Jsou jich plný vitríny v našem bazaru. A je to z toho důvodu, že ten systém byl hrozně rozšířený. Ten závit M42 se používal na Praktiku, na Zenita, na Pentax, na x různých značek a těch objektivů byla fakt celá řada. Nejrůznější ohniskové vzdálenosti, v podstatě co si vzpomeneš, tak se dá vybrat. Od rybích ok, 8 mm
až po třeba 500 teleobjektivy. Mm-hmm. Já jsem si všim, tadyhle mám novoflexovou redukci od vás. To je takový čistý, hezký kousek kovu. Není na tom nic složitýho, takže to není ani moc drahý, že jo? A ty objektivy taky jsou velmi dostupný. Ty objektivy jsou doslova za pár korun. Já teďka nechci říkat jakoby obecně, kolik stojí, ale je to v řádech 100 korun až velmi nízkých tisíců. Jo? Takže třeba za 1500 si koupíš úplně super objektiv. A výhoda pro tebe je v tom, že si můžeš vyzkoušet, jestli, já nevím, 24 ve světelnosti 1.4, jestli je to, co hledáš, nebo když chceš vyzkoušet 135, máš možnost, za pár korun ji koupíš. Jo, takže na vyzkoušení toho, jestli to daný ohnisko je opravdu to, co bys potřeboval, tak je tohle to úplně ideální. Já jsem právě takhle si u vás koupil 135 Orestor na 2.8, má krásnou 15-lamelovou clonu, takže když se přisloní, tak je to moc hezký a dělá to takový hodně unikátní obrázek. Já myslím, že celkově ty starší objektivy jsou krásný téma, na kterými se podíváme v některém z příštích dílů, protože oni obecně mají nedokonalý ten obraz, protože jsou samozřejmě desítky let starý, že jo? A ten obraz dnešní s tou dokonalou technikou je možná někdy až příliš dokonalej a pak to, říká se takový hezký český slovo, dofiltrujeme, že jo, v Photoshopu a vším možným. A tam doděláváme takový ten look. Takže my se na to podíváme v některém z příštích dílů. Každopádně teď je čas na vás, abyste nám dali vidět, který z objektivů je váš nejoblíbenější a přes kterou redukci ho používáte a na kterém těle. Tak se mějte hezky. Ahoj. Ahoj.